Program dnešního pondělního Dobrého rána na Dvojce se posunul zase o kousek dál, ale vlastně u muziky zůstaneme, protože symfonický orchestr teď vymění nový dechový orchestr. A o něm si budeme povídat společně s Petrem Harmem Harmáčkem a také Jakubem Maškem, kterému nikdo neřekne jinak než Málek. A budeme si povídat o Harmálek orchestru. Pánové, vítejte u nás. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj, zdravíme. Dobré ráno. Už v úvodu jsme mluvili o vaší touze inovovat českou dechovkovou tradici. Tak jak jste k tomu přistoupili? No tak, snažíme se do toho dát víc síly, víc energie a čerpat tak nějak ty styly z celého světa, protože myslím, že vůbec i v rámci té celé Evropy Česká republika je ve středu takového dění v rámci evropské kultury. Mm-hmm. Takže se tam snažíme dát trošku toho Balkánu, trošku jazzu, trošku improvizace, trošku groovu nějakého, aby to bylo prostě přístupné všem stranám, všem generacím té společnosti naší. No. Ta hlavní motivace ale byla přinést dechovou muziku nebo dechový orchestr i mladším a vůbec širší skupině posluchačů. Proč ale dechovková muzika, která má v České republice dlouholetou tradici, má pořád takový pejorativní nádech? Proč? A vy se proti tomu snažíte bojovat, tak vy mě to určitě vysvětlíte. My se nesnažíme proti tomu bojovat, spíš my se snažíme to nějakým způsobem dál posílit, protože když vyjedete ven, tak prostě v New Orleans prostě taky hrajou dechovku a hrajou vlastně dechovka není žánr, to je obsazení kapely, že? To je první chyba, kterou si Češi myslí. A v New Orleans prostě hrajou v dechovce hip-hop, jo. Na Balkáně hrajou v dechovce disco, jako jo. A takovéhle věci, jo. Přesně tak. No. Co hrajete v dechovce vy? Naše věci. Naše autorský písničky, skladby, takovéhle věci. Jdeme vlastně autorskou cestou, to je vlastně pro nás nejdůležitější, protože odrhávat nějaký starší věci, které od tábora až k nám jako rozhodně hrát nebudeme asi. No. I když samozřejmě je to hezká písnička, ale už prostě několik let starší. Jak je to nejpoctivější obsazení by měla mít správná dechová muzika? Co největší. Co největší. Přesně tak. Buďme konkrétní, jaké nástroje by tam měly být? Tak máme tam bicí, máme tam dvě tuby nebo tubu heligon, třeba skřídlovky, 3 až 4 trumpety a 1 trombon. No a ty, pokud se nemýlím, tak hraješ na eufonium. Eufonium. Co to je? No to je ta baskřídlovka. Baskřídlovka, dobře. Tomu dechovkáře říkají u nás baskřídlovka. Mm-hmm. No, v podstatě. A to je asi trumpeta. Zatočená trumpeta. Ne, to je taková ta šestka, že jo? Aha. Vlastně to je ten doprovod, že jo? To vytváří ten doprovod, že jo? Normálně běžně, že jo, na kytaru uděláš buch a hrajou 3 tóny, že jo? A tady musí hrát 3 lidi, jo? Tak to je ten for, že jo? To je ten for. Když jste dostali nápad, nebo měli jste v sobě, jak jsem četla podle těch rozhovorů, nějakou vnitřní touhu o tom něco takového založit opravdu dechovkovou kapelu, která bude hrát jinak a svěže. Měli jste ale problém sehnat členy nebo lidi do té kapely? Byl to třeba sen lidí, co hrajou na dechový nástroje obecně, nebo jste jim to museli nějak vnuknout? Já bych řekl, že v našem případě vycházíme z toho, že jsme parta a vlastně s těma klukama se potkáváme furt, protože jsme spolu studovali a v různě, že jo, po koncertech jsme se potkávali, tak tady vlastně naše vůle byla se potkat a hrát vlastní hudbu, co je nám jako vlastní. Kdo skládá? No, já skládám a ještě skládá náš trombonista Jan Jirucha taky. A prostě říkám, no, snažíme se trošku jít nakopnout to a jít s tím dopředu, no. Zrušit noty, všechno z paměti a takové věci. No jasně, žádný pochodovky, nic. No vy to samozřejmě uslyšíte na vlastní uši, protože, jak už jsme říkali v úvodu dnešního vysílání, samotná zvuková zkouška Harmálek orchestru probrala celý štáb Dobrého rána na Dvojce a 100% probere i vás. Tak si na to počkejte. Teď už pro vás ale...